Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tady bude hrát s náma Haskina neboli Plíša. Já mu připojím. Jestli mi to přijme. A já tu. Čau. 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 Zlá hra. Co jdeme hrát? Dneska budeme hrát reloady. Yeah. Jako vždycky. Tak uvidíme se ve hře, zatím čau. Samozřejmě padáme do Paradise Palms. Vidíme se tam. Jsme tady. Chtělo by nějakou pumpičku. Pojď pumpa. Musím karničku. Že taká pstelka. Já tam můžu vyletět, že? Jo. Ale... Jestli já nevím, co to je. Joj. Kde? Cápek. Tam je. No nic. Nechtěl bych. On je tady. Typko vypadla skáka, já jsem ho zabil. Hej, kámo. Hej, ale typečko vypadla skáka a já jsem ho zabil. Kámo, to je stejný. Jako epická skáka. No. Mám tu cápka. To je tak kokot. To tam ten... Hej, nemluv prostě. A jo. Sorry. Šokový pička. 6, 7. Já nenatačím teď Robejno. Dead. No nic. Tam mě typek zachránil. Nevyšel to. Jasně. Jako ty chceš pomoct a pak nic. Pro tebe jsem použil shockwavy. Sorry. Nech toho. Ne. Vždy. Já mu jenom dělat pickaxe. Aha. Nová skill. Co to má za peček? No tak to nechce asi nic. Když tady nejsou jako ty letající. Jak to je má ten Iron Man. Já se donesu. Jestli se ke mně dostaneš, tak ok. Jestli vůbec najdeš ty biga. Za tebe. Mám biga. 3.
No? Kde ti tady? Však vejvy. Hejna? Mám biga. To byl můj kill. Šimpanzini bananiny. 6, 7. Však vejvy. Tady je. Co děláte na pláži, Ošánci? To jsou moje ťasy. Typci se tady koupou. No. Aha. Už někdo je. Proč mi to... Až tak jsem na špatné věci. Já to nemůžu říct na tebe. No, tady je. Dobrý? Pojď za mnou. Asi jo. Tak pojď za mnou. Ne, kámo, já řeknu pojď za mnou a ty tu nejseš. A však já jsem šel za tebou. Máš hilovač. Má jedno, dělej. Jo, počkej. Zahýluje. Zabij ho. Pojď dolů, pojď dolů, pojď dolů. Kámo, já s tebou nejdu natáčet. A já jsem mu bral 36. Jsem měl hodně. To je jak NPCčko. Konečně květotku. Ještě dohrát s typkem, protože když umřu, tak nechci to dolivovat. Se vidíme ve hře šanci. Vlastně. Narsky má Fortnitek. Všechno nejlepší. Možná Cápek nebude mluvit. Wow. Čau. Počkejte. Co? Koho říkáš čau? Tam tomu týpkovi, co mluvil. To je Američan. Já dej snapa je lepší.
Tak to bylo celkem rychlý, no. Jsou odměny od Fortniteu, kde jsme se mohli splnit v dalším videjku. A tohle bylo všechno, dejte like a odběr. A zatím čau.